Neurčité a určité integrály už máme za sebou a můžeme se tedy přesunout k integrálům nevlastním. K dobrému pochopení toho, co ty nevlastní integrály jsou, si připomeneme, co to je integrál určity. Určitý integrál vlastně vypočítává velikost plochy pod křivkou v nějakých dvou mezích. Jo, tady já mám označené jako AB. Ta plocha, nebo ten určitý integrál, se vypočítá vlastně přes tady tuto formuli a principiálně to znamená to, že já zintegruju ten integrál, tedy tu funkci f, jako by byla neurčitá, to jsem vlastně v tom kroku uprostřed, a poté velikost té plochy zjistím jako rozdíl hodnot té primitivní funkce, když do ní dosadím horní a spodní mez. Jo, to vlastně máme tady. První dosazuju do té primitivní funkce horní mez a odečítám dosazení spodní meze. Je třeba zmínit, že ten určitý integrál, když si ho představím třeba jako tu plochu pod křivkou, ono to stačí jako dobrá představa, je definovaný při splnění dvou podmínek. Za prvé, ta funkce je spojitá na uzavřeném intervalu AB. Když to řeknu jinak, tak krom té spojitosti je taky důležité to, že ty meze A a B jsou konečné a reálné. A druhá věc, ta funkce musí být ohraničena. Nemůže se mi určitého integrálu stát, aby mi hodnoty té funkce ulitávaly někam do nekonečna. Tady se vlastně dostávám ke dvěma různým typům těch nevlastních integrálů. První z nich je vlivem funkce. A ten vzniká tak, že ta funkce mi ulítává do nekonečna, je třeba jako funkce 1 lomeno x, anebo vlivem meze, to je druhý typ, kdy jedna z těch mezí je nekonečno. A tomu se budeme věnovat v tomto videu. A uděláme si názorný příklad na funkci, která bude popsána vztahem f rovná se 1 lomeno x plus 1. Jo, to bude naše funkce f. A chceme spočítat plochu pod křivkou v mezích od 1 do nekonečna. Takže kdybych ten integrál zapsal, tak by vypadal asi takto. Integrál od 1 do nekonečna z 1 lomeno x plus 1. Tak a tady se dostáváme k prvnímu problému, a to je to, že neumím pracovat s nekonečnem jako s mezí. Takže si ukážeme takový krátký postup, jak s takovýmhle typem integrálu pracovat. První, co potřebuji udělat, tak pracovat s ním jako s neurčitým integrálem, takže ho zintegrovat. Ať už substitucí nebo nějakým jiným vzorcem, tohleto zintegrované vypadá jako logaritmus absolutní hodnoty x plus 1. Zatím nic nového, v mezích od 1 do nekonečna. Ale teď není úplně matematicky korektní tam to nekonečno dosazovat natvrdo. Ne, že já když si něco počítám, tak bych to nedělal, ale neměl bych to dělat. A ta správná matematická cesta je ta, že já si představím nějaký bod, nějakou mez, třeba bod T, a u něho si řeknu, že ten bod T se mi limitně blíží k nekonečnu. A už to slovo limitně mi dává jakousi napovědu toho, že budu pracovat teďka s limitama. Jak já tedy budu dosazovat ty meze? Já bych tam rád dosadil to nekonečno, což nemůžu, tak místo toho tam dosadím T, které se tomu nekonečnu bude blížit a dám ho do limity. Takže problém teď bude jenom s tou horní mezí, kterou dosazuji jako první. Takže to dosazení bude vypadat takhle. Limita pro t blížící se nekonečnu z logaritmu, a teď za to x dosazuju to t, jo, tu horní mez, kterou jsem si tady stanovil, t plus 1, minus dosazení spodní meze, což už je ln 1 plus 1. Jo, tady už žádný problém není. Když si uvědomím, jak vypadá graf logaritmu, jo, ten vypadá nějak takhle, tak vím, že když jdu s tou proměnou k nekonečnu, tak funkční hodnota je taky nekonečno. Takže když za t dosadím nekonečno, tak mám nekonečno minus ln 2, což je furt nekonečno. Takže ta plocha pod křivkou 1 lomeno x plus 1 v mezích od 1 do nekonečna má nekonečnou velikost. Pokud mi ten integrál vyjde plus nebo minus nekonečno,
tak o tom integrálu můžu prohlásit, že takzvaně diverguje. To znamená, že já když postupně sčítám přírůstky té plochy s tím, jak jdu do nekonečna, tak se nedostanu ke konečnému součtu. Jinými slovy řečeno, ten integrál je nekonečný. V obráceném případě, pokud mi vyjde nějaké číslo, které je vyčíslitelné, má nějakou reálnou hodnotu, tak v tu chvíli o tom integrálu prohlašuji, že takzvaně konverguje. Což je taková zajímavá situace, že i když ta mez jde do nekonečna, tak ty přírůstky plochy, které tím získávám, se stále zmenšují a ta plocha má konečnou číselnou hodnotu. A to si hned ukážeme na příkladu funkce 1/(x)2. Dejme tomu, že bych chtěl spočítat integrál třeba opět od 1 do nekonečna. Tak jako v minulém příkladě, přistupuji k té úloze jako k určitému integrálu. Takže si první položím otázku, jak bych tuto funkci zintegroval. 1/(x)2 je to samé jako x^-2. Takže integruji tak, že ten exponent zvětším o jedničku a vydělím tím, co mi vznikne v exponentu. Takže x^-1/(-1). V mezích od 1 do nekonečna. A teď vám ukážu takový krapet rychlejší postup, který už neobsahuje ten bod T, protože on tam sloužil spíše jako názorná představa. Co mi tady dělá problém? Mi tady dělá problém dosazení toho nekonečna. Proč bych ale tam musel dávat nějaký bod T navíc, když já si klidně můžu to x tam nechat a jenom to x, které v té limitě nechám, budu přibližovat nekonečnu. Já si před tu hranatou závorku můžu vyhodit -1 a tím pádem už tady budu mít limitu z 1/(x), když x se blíží nekonečnu, minus dosazení spodní meze, což bude 1/(1). Když za x zde dosadím nekonečno, tak 1/(1) je 0. Tím pádem mám minus závorka 0 - 1 a dostávám se k celkové hodnotě integrálu +1. Pokud bych to zakreslil graficky, tak co jsem tady počítal? Funkce 1/(x)2 vypadá zhruba, mám nějak zhruba takhle. A počítal jsem velikost plochy od 1 do nekonečna. A i přesto, že to x šlo k nekonečnu, tak ta křivka se ose x blížila tak rychle, že příspěvky od plochy, která mi takhle vznikala, byly tak malé, že už nepřerostly určitou konečnou mez a ta konečná mez byla 1. Protože nám to celkem dobře odsypá, tak si dám ještě jeden příklad pro cvičení. A ten bude integrál od 1 do nekonečna z funkce 1/(1+(x)2. Jak zintegruji tuhletu funkci? No je to jeden ze základních integračních vztahů. Je to arcus tangens x. Tak jako jsme to dělali doposud, pokud chci dosazovat nekonečno, měl bych tam dosadit nějakou limitu. Takže první mez bude vypadat vlastně v tomto tvaru. Limita x se blíží k nekonečnu z arcus tangens x minus dosazení spodní meze arcus tangens 1. No a teď by mi pomohlo aspoň trochu znát průběh funkce arcus tangens x. To vypadá jak. Takže funkce arcus tangens vznikla z funkce tangens. Normálně tangens je na svém základním definičním oboru
ohraničen minus pi půl a plus pi půl. A protože arkus tangens je inverzní funkce, tak to, co je ohraničení na definičním oboru, je teď ohraničení na oboru hodnot. No a funkce arcus tangens x vypadá zhruba takto. Takže když za x dosadím nekonečno, tak jaké funkční hodnotě se funkce arcus tangens x blíží? No vidím, že mi nikdy nepřeroste to pi půl. Takže ta první mez dosazená mi vyhodí pi půl. No a teď buď z kalkulačky, nebo nějak si to pamatuju, pro jaký úhel mi vznikne arcus tangens 1? No ten vznikne pro 45 stupňů. Takže hodnota toho integrálu je pi čtvrt. Teď jenom pro upřesnění, já nepočítám plochu od jedničky do nekonečna z této křivky. To ne. To je až primitivní funkce. Já počítám hodnotu toho integrálu z této funkce. Tak, jenom rychle k zopakování. Dneska to byly nevlastní integrály. A byly to integrály vlivem meze. Což je vlastně něco podobného jako určitý integrál, akorát jedna z těch mezí není reálné číslo, ale je to nekonečno. Pracuje se s tím velmi podobně. Tu mez, která je problémová, nahradím limitou, kde to x se blíží k nekonečnu, nebo k minus nekonečnu. A dál už potřebuji jenom umět pracovat s limitama. V příštím videu se podíváme na to, jak počítat nevlastní integrály vlivem funkce.